Je to už zahřátí, takže si tič vypnem. Můžeme si odbrzdit a s plynem v podlaze otočíme tičkem. Dobrý, poslechnu si motor, zapneme světla. Dáme blinker, zařadíme jedničku. Povedlo se. A nyní jedem velmi opatrně, neboť nám přestaly fungovat brzdy kompletně. Tady dole by to chtělo, že jo? Tady je jednosměrka. Jo. Ty valo, dobře. Ale zastavili jsme. Trochu to klouže. Je to smykem radši. Opatrně. Kdyby něco jelo, tak musíme vyskočit z auta. Už? Počkej, mám ručku. Kdyby něco. Řadíme. Nic nejde. Plný kotel. Neplný kotel? Ne. A nyní musíme se otočit do modřínoví. Ty vole. Já bych to vzal normálně pod plynem, táhlým smykem a v tom chroští potom bychom mohli jasnou vyčistit sklo. Jo. Šlápně na to. Já nechci moc to přehánět, protože přeci jenom kdybych chtěl brzdit, tak vážení přátelé, nemám čistit. Udělej zkoušku brzdní, až bude volná plocha. Tady jo. Jo. Brzdy. No, zdá, že to... Jo, brzdí. Že to brzdí. Jedna část nějak brzdí, jo. Ale jako jsem v podlaze na dorazu teď. Jako něco tam brzdilo, jedno kolo asi. No, tak nyní. Tuj! Nyní vypnem světla, vypnem klíček, zařadíme jedničku a nezatahujeme ruční brzdy.